Ještě mě, ne, křeček, já Míša, ne, kraj, ne, hele, ještě mě Míša, ne, křeček, ne. Tak ona mě, prý, no, zvedni, zvedni, a já, úplně jsem jí zvedl, že, a ne, jenom pustil, a já, no. Říkám, ty pičo, jsem se posadil, říkám, tak to jo, tak to byla dobrá. Já jsem to na hraní, protože taky vždycky dopadu já. Bylo zajímavé to tu, ne, ty vole, víš, že. Nevím. Mě tě označilo. Už jsem tvůj, veď, ten piči. Pojď za to. Pojď do nejde. A já jsem už práda, znáte. Ale jak byla udejchaná, tyjo. Večer ani žrát nechtělo. Jak jsem ji uhonil. Ani žrát nechtělo. Byla do rána. Tak aspoň byl klid, ne? No. Jsi pak odešel. No spíš, po čtyřech, odešel. Děkuju. A my už jsme vyjeli nahoru a Vítek už jel, ne? My jsme ještě stáli do Tengdau.